V sobotu 12. března oslavil folklorista pan Rudolf Magdon významné životní jubileum 80 let. Lidové písničce a tanci zasvětil celý život. Vedl mladé tanečníky, založil 5 dětských cymbálových muzik a vychoval několik generací muzikantů. V pátek 11. března mu členové té poslední přišli k 80. zahrát domů. Ty děti začínaly, když měly tak 5 až 10 roků, teď už mají kolem 15 až 20 let. A přišli mu zahrát k narozeninám, protože taťka bohužel je upoutaný na lůžko a nikam se nedostane, tak jsme mu přišli udělat radost. Aby viděl ty děti, jak porostly a co se všechno naučili a jak pokračují dál v cymbalové muzice. Panu Magdonovi v muzikách malého vsácánku prošlo na 70 dětí a mnozí se hudbě věnují dodnes. První ta jeho muzika, potom nesla jméno cymbalová muzika Milana Mlčáka. Tu druhou cymbalovou muziku tam zase hrával Michal Burda, který teď hraje s Darebandem, s Gimplerama. Pak Michal a Marek Jelenkovi. Michal si založil svoji muziku, cymbalová muzika Kordulka, že taky pokračuje ve folkloru dál. A z té druhé muziky původně jsem zůstala já, sestra a ještě další hráči, kteří teď nám ty naše děti hrajou v té páté poslední, kterou otec založil. Prvním primášem malého vsacánku, který pan Rudolf Magdon založil, byl Miroslav Urubek, který na něj takto zavzpomínal. Díky panu Magdonovi v podstatě má v seti hned několik generací muzikantů. Od těch, my jsme tak zhruba takový čerstí 50-tníci, 40-tníci, 30-tníci, 20-tníci, tak to všechno je vlastně, když opomíneme muzikantskou školu pana Kašpara, který začal až po panu Magdonovi, začal dělat dětské muzičky, tak vlastně za veškerý folklorní muzikantský život může pan Rudolf Magdon. Začínal s těma dětmi od útlého věku, vlastně od těch 5-6 let, přemlouvali rodiče stále před hudební školou ve Vsetíně, přemlouvali rodiče, že zakládat cymbalovou muziku. A jeho takovou největší výhrou je, že ti muzikanti stále pokračují. K přání panu Rudolfu Magdonovi k jeho 80. nám se připojuje i redakce regionální televize.cz.